Jaká si myslíš, že je kvalita realitních makléřů v Čechách? Tak musím říct, že za poslední dva roky se to zlepšuje. Jsou samozřejmě i některé individuální makléři, kteří jsou prostě špičkový. A bohužel je tam nějaký těch 30% takový ten průtokový ohřívač, který prostě přijdou na trh, něco tady způsobí, zase odejdou do jiné branže a ty to samozřejmě kazají, no. bohužel. To by mě zajímalo i teda u diváků, jestli máte nějakou zkušenost s realitním makléřem, makléřkou, po případě jakou, klidně napište do komentářů.